Je taky hodně zdravý. Zdravý, zdravý. A to ten je taky vaš? Ne, to je pánovo. Ne, tuhle ten. No to je jeho máma. A to jsou teda oba vaše. No, ten je dcery. Oni ty rodiče jsou dcery a my jsme si vzali to jedno štěně. My jsme si vzali jedno štěně. Jo, jo. A tu ten je Maltézáček. Maltézáček, jo. Ta Ivanka má šicu, no. Ta moje známa. Ona mě říkala. A tam ten se říká, že už asi nevyroste ten malinký, nebo jo? No, on vyroste, ale myslím si, že bude menší než rodiče. Protože byl nejmenší. Když tohle jako přibírá, tak možná, že nakonec mi překvapí, že nebude tak malý. Ale je zlatíčko. Tak já jdu na stranu.